Stump Kids je hra na NES. Vypadá to jako, že to budou nějaký dětský kaskadéři. Tak uvidíme. Proč nevidím obraz? Tentokrát jsem všechno zapnul dobře. No, proč to nebude obraz asi? No, tady bych mohl vypnout třeba to téma. No, to nepotřebuju, jo, proč? Už vidím, co to je za hru, ale tady to nevidím. Já netuším, proč. Tady je něco přenastavené. Proč je to přenastavené? Když jsem s tím nikdy nehejbal. Zkusíme tohle. Nevím. No, nevadí, nebudu to řešit, hlavně, že už to jde. Takže tady se posunu blíž. Takže jsou to nějaký terénní motorky, nebo co? No, takže já to odstartuju. Pro jednoho, samozřejmě. Level 1. Jak mám vybírat? Asi nemůžu vybrat nic. Až potom, teďka si mám smůlu. Musím prostě dojet jedničku. Budu zřejmě nahoře. Jo. A hele, to mi připomíná hru z Commodore 64. Tam se to jmenovalo Kickstart. Pusti mě. Jo. Druhým tlačítkem skáču. Můžu to zvedat na zadní. Já jsem měl asi sebrat tamto. To nějak moc rozjel. Au, to bude bolet. No to už nemůžu nikdy dojet. No tady jsem sebral nějaký prachy, jo, ono tady vyskáče, vyskákal. Já myslel, že když mě to nezabilo hned v první díře, že už... Mě to nezabije ani v druhý. Pták, blbej, on mě zabil. Ježišmarja. No už je tam. No tak to jsem to teprve neměl v ruce, ale to půjde. A hlavně to chce znát tu trať, protože takhle, když to člověk jede jenom poprvý, vůbec nic neví. Tak neví, co ho tam čeká, je to ještě daleko, sakra, už myslím, že tady bude někde cíl. No, tak tohle je blbý, tamhle je cíl. Tak jsem skončil, nebo pokračuju? Pokračuju, jo. Dvojka nebo dvojka? Co si vyberme? Piknik nebo nějaký duck jumping? Skákání přes nějaký kachny. Dáme si kachny. Já to rozjedu, ale jenom tak jako na půl. Ne, dobře, tak naplno. Zvednu to trošku. Ježiš, no jo, to jsem přesně čekal, že kachna mě zabije. Pevnice. Víc jsem skočil kachně na hlavu rovnou, to jí měl kuchnout. A nic. Tak já nevím, jestli... Počkat, co on dělá? No, on tak jako jezdí ten dole různě. Jsem myslel, jako jestli mám jezdit po zadním nebo ne. Au, teď jsem udělal šipku pěknou. A když po tom zadním mi to šlo líp teda. On to tak jako trochu víc odpouští, když jedu po zadním. No, teď ne, no. Asi to prostě musím stihnout jenom do konce toho času. Kachna. Tak to bylo dobrý. No, nebyl jsem zase tak moc pozadu. Od minule. Tak. Muži v práci. To byl film. O popelářích. Byla sranda. Tehdy to byla sranda, pak jsem si to pustil někdy nedávno. Už taková sranda nebyla, no. Konstrukce. Nebo nějaká... Nějaký staveniště. Tady budou nějaký mezery, dáme si popeláře. To teda nebudou popeláři asi, ale nějaký jiný muži v práci, jo. Ne, to bylo... Jo, dobrý. Pojedu pořád po zadním, ne? On tak jede. Tady je muž v práci. Nevím, co to bylo. Popelář to asi nebyl. No, tak to nemělo být. Koukám u zadek. On to tak vypadá teda. Skoro není poznat, jestli je zepředu nebo zezadu.
No, nemůžu přijet ani takhle. Já myslím, že na mě hází ty cíly. Ale tohle nevím. Ne, vyskáču, to bych musel brzdit. To jsem snad ještě nedělal nikdy. Hup, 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 hup. Jedu moc rychle a pak jsem moc pomalej. No, tohle mám vyjet jak. Když spadnu tady do ty díry, tak to snad už ani nejde. 14 sekund. Teda to nejsou sekundy, ale čas. 14 času. Mi zbylo. Bonus. Tak to musím jít naplno. Jak to, že ho nejede ten dole? Mě tak znervóznilo, že jsem se vysekal kvůli tomu. No, to všemu jsem se vyhnul a jediný překážce ne. Ale mě to rozjelo, to má být přilepený na zemi a skákat jenom, když já skáču. Počkat, teď se tady nebudu pouštět, až teď. No, sakra, ono to funguje fyzikálně. Je hrozný. Bonus konec, ano, teď jsem si nabral nějaký body. Level 2. Tady budeme přeskakovat nějaký jezírka, jak na to koukám. Myslím si, že tenhle level už nedojedu. Ty to prčic, já jsem furt... Mě to jako nutí a je to tady. Takže to motorka je přilepená na zemi, jenže ona prostě vyskakuje. To pačka, pojedu takhle jak... Co je? Tak teď jsem v tom byl úplně nevinně. U normální průměrnou rychlostí. To se mi nemůže nic stát. A zase to nepřeskočí. Tak já nevím. Já už fakt nevím. Já to nestíhám. No. Time out. Doufám, že mám nějaký životy. No, tam mám ještě jeden asi. Rozjedu, vyskočím. Tady jsem neměl brzdit, sakra, doprčit. No, to potřebuji znát, ty tratě. Dobře, teď jsem měl brzdit, ve vzduchu to nebrzdí. No, mě to tam nakoplo, já jsem se chtěl odrazit na konci a nemohl jsem. Je otázka, proč bych měl nejezdit po zadním kole. Bych to mohl stihnout, ne? Jo, ale těsně teda. Ještě jsem sebral prachy. Asi. Nějaký skákání. Já nevím. Tak dáme nevím. Je. Ježiš, tam jsou zase ty zatkáči. Tak to už. Mi to vyšlo. Podivu. No tady člověk nemůže jezdit pomalu, protože pak to nepřeskočí, takže já musím jet jako blázen a pak se vysekat. Jediná možná strategie. On si tam jede pomalinku. Protože tam byl ten hák, on se bál háku. Au, já jsem se ho nebal. Jak to sakra, tohle byla taková vejška, kterou bych měl... No tak teď už to nedám. Co tam vidím dole, tak to mě děsí. No, zase mě to vždycky nakopne a pak mě to hodí do zdi. No, tady je nějaká zbíječka skáče. Kužely, ty bych měl normálně rozjet. No, už je v cíli a to tam jel půl hodiny, že jo? Já jsem si tady půl hodiny válel. No, tak to tam to nedojedu v životě. Co je zase tohleto? Nějaký prkno? Proč jsem se na tom zabil? Jau? Konec. To nevím, co na tom prkně, jestli po zadním mám jet, nebo co. Zrovna jedna z mála chvil, kdy jsem nejel po zadním. No, tady to jsem vlastně nějak zvojtil. Já potřebuji, aby on když dopadne a já hned zmáčknu, aby hned vyskočil. A on ne, on na to prostě potřebuje nějaký čas. Si pak nedá ovládat tohleto. Potřebuji akčního motoristu. 450 času.
Tak, teď musíme jít nahoře, toho se válí počítač. Čekáme si prachy. Dobrý. Tak, ale ne, když už konečně jedu, tak nesejme hák. No a tohle to, co s tímhle? No, to nejde. Ani minule. Jo, já jsem taky... Jo, on jel po zadním. Ne, jel prostě jenom pomalu potom prkně. No to je přesně takhle, chcípám furt. Je to nakopné a do zdi. To už znám. Tohle je trošku blbý, no. Že já na něco, na nějakou překážku, která tam skáče, skočím zadním kolem. To bych měl normálně přežít, jo. Protože jako, se mi nic neděje. To je normálka. No, mě to sejme. No, game over, no, zrovna, když mi to skoro šlo. Ty růžový je tam zase na mě nějak moc. Pátý místo. Du. Znamená poslední. No tak to nevím teda, jestli se tady v tom nějak zlepším, protože to bych se musel naučit ty levely. Takže aspoň ten první by mohl nějak vyjít. Jedu moc rychle, bych řekl. Už jsem brzdil, ale brzdit. Tak když je to arkáda, ale by to mělo brzdit i ve vzduchu. Je to ptáka, takže napřed. Prčit, jsem byl před ním. Jeď, dělej narozit to. No, do zdi, samozřejmě to umíme, to je moje specialita. Ano, ještě jednou jsem to pro jistotu ukázal. Prachy nechci, stejně nevím, čemu jsou. A ještě do zdi. Takže zase nic. To je blbý, no. Já bych potřeboval, kdybych aspoň viděl do dálky pořádně. Bych se mohl připravit. No, tady byly ty kachny, ty se mi moc nelíbily. Já zkusím piknik. Ježíš Maria, jak to? Já dám piknik a jsou tam kachny. No a ještě do zdi, moje specialita. Já se snad budu muset někdy dívat jenom na něj, jak on to hraje. To není normální. Uá, teď jsem to udělal takticky a ono mi to vyšlo. Jak to, že mě to zabíjí? Tady mě každá spára mezi dlaždícema mě to tady zabíjí. No a zase do zdi. Ano, moje specialita. Ne, tady jsou spáry. Když to bych měl normálně přejet, úplně v klidu. Tohle nevím, co je, radši rychle pryč. Tak. Možná jsem měl sbírat ty prachy, až jich seberu dost, tak by se něco stalo. Takže dáme si... konstrukční, to je nějaká ta... staveniště. Ne, do zdi, ne, jo, tak dobře. Už jsem zase na zemi. Hele, on se vysekal. Jsem si nikdy nevšiml, že by se mu stalo předtím, takže to dopadne asi hodně blbě pro mě, když i on se vysekal. Já jsem to přežil. Jsem trošku přibrzdil. Zázraky jsem tam přežil. Co on tam dělá? Jau. To bych měl nějak využít, sakra, když on se tam zabíjí. No, tak to jsem nebyl rozjetej. Zase, když chci je trošku bezpečnějc, tak se zase nerozjedu. Teď se mi to nerozjelo vůbec. No. Tak jsem se chtěl něčemu vyhnout. On tam nedojede ani vom. Tohle nevím, jak mám přejet. Načasovat, když je to dole. To bych chtěl vidět. Jsme nedojeli ani jeden. To nedojedem, teda. Tak já jsem se od něj chtěl učit. Pak zjistím, že on to neumí. Ale tohle přejel. Ano. Jo, vyvinul jsem novou techniku zabíjení. Rozjet se do zdi. Nebo skočit do zdi.
Nevím, už někdy přečítají to. No a teď vyjíždějící traverza ze země. Tam mám jako zastavit, to ani nejde. Čekat na správný okamžik. Musím počkat, že to tam doveze. Žiju, nežiju, je po mně. No, on se dole úplně zbláznil. A je v cíli, cože? Vyměnili. No, to nestihnu ani kdybych... Nevím, no, to je tady konečná, že jo? Tady můžu spadnout dolů, ale nahoru už nevědu. Ale já tam vyjel. No, jsem měl zrovna radost, že jsem vyjel pozdě nahoru a... dojde čas. Tohle nedojedu, to je šílený. A on tam jede úplně normálně. Na to stejně nedojedu, já se na něj musím podívat, co on tam dělá. Normálně reguluje rychlost, protože ví, co je kde. Tady si sbírá věci. Tohle mu akorát vyšlo. Najel na šutr, ten ho vymrštil nahoru. No, tady si to přeskáče. Tohle mu nevyšlo už. Už jsem si říkal, jak tohle chce vybrat. No, na šutr ne, nevyšlo. No, no tak jako je dobrý, že dělá trošku chyby. Tohle teda. Kdyby se jelo stejnou rychlostí, tak ještě jako možná jo. Hele, já jsem přejel traverzu. Jak to? Tak mě to zabijí úplně nespravedlně, když se tam nic neděje a najednou mě to zabije, no. Jsem jel normálně po zemi, na zadním kole, to se nesmí. Znova. Nic si nezapisu. Musím si tam dát správný tratě. Tohle bych mohl taky jednou vyhrát. Ale vlastně k čemu? Já nepotřebuji vyhrávat. No tak jako střední rychlostí, to by snad na ten první level mělo stačit. Možná jedu moc dlouho po zadním kole a ono mě to potom sejme. Jinak nevím, jako proč mě to snímá. Jenže když nejedu po zadním, tak je to těžší. Ale nebože, on tam sviští jako blázen. Tak. Tak dlouho nepojedu po zadním, musím furt skákat asi. Hop, hop, hop. No tak už, to už nehoplo. No už je samozřejmě v cíli. To vůbec není akční, já potřebuji skákat okamžitě, jak dopadnu. No, 148 času mi zbylo. No, jako polovina toho, co měl on. Piknik už nechci. Si dáme ty gachny radši. Stejně tady byly gachny, tak co? No, ono se to rozjede, vyskočím a pak se mi tam pod kolama objeví gachna a já s tím nemám, už nemůžu nic dělat. To musím vědět, že tam ta gachna bude. To bych musel hrát tisíckrát, abych si to zapamatoval všechny ty tratě. No, on si tam jede pomalinku jak lama. Když to já tady svištím. Zatím mi to nejde, no. Ale jsem vepředu, jsem před ním. Teď jsou spáry. Prčic, kachňák. Co toho, co jsem tu udělal? Nějaký turbo jsem zmáčk. Mě ještě předjel, jo? To je pech. Muži v práci nechci. Díry. Konstrukci nechci hlavně. Takže díry. Jsem ještě neměl. Takže zmáčknu první tlačítko. Tamhle vpravo dole je ještě něco. Nějaký číslo, jednička. To jsou určitě ty turba. Co to je zase za trať? Tady musím líst všude. To je zase staveniště. To jmenuje jinak, ale je to úplně to samý. Rozjeď se. No, jsem vyplejtval turbo a stejně do zdi.
si aspoň prachy do zdí, no tam, tam bych skončil stejně, takže to je jedno. Skončit ve zdí bez prachu nebo s prachama, tam praskala nějaká zem. Takže já tam nedojedu, to je to úplně nejhorší. Uf. Ne. Kdybych se teďka nevysekal, tak bych tam ještě možná nedojel. No. Už tam musel být cíl někde. Takže tady to taky nevidím růžově. Já se do toho dalšího levelu už nedostanu nikdy. Mě to aspoň neznervozňoval ten dole, který mu všechno vychází. O hodinu tam sedí, pak mě to hodinu nese. Dvě hodiny, než se respawnu. Ale ta verze na tom Commodore 64 byla lepší. Teda už si to moc nepamatuju, ale teda takovýhle problémy jsem tam neměl. Aspoň se mi to tak teda zdálo, ono to bylo asi menší, že jsem viděl víc do dálky. Se praská zem, no, tady praskám já, mi praskne motorka. Skok do zdi. To si nechám patentovat, tohleto. Ještě nikdo nevymyslel. No, to umím nejlíp. To by se měl bodovat. A znova? To byl takový ošizený, no. To nebyl úplně skok. To byl spíš nájezd. A tady zatím byl určitě cíl. Já tady vyplejtám všechny životy a kdybych se náhodou dostal dál, což asi stejně ne. Musím to takhle na max. No. To prostě není akční. Protože uklidnit vždycky tu motorku, to je hrozný. A koukám, že jemu to nějak jde, on jako dopadne a hned vyskočí. A mně to nějak nejde. Nebo jenom někdy to nejde. Nebo je to nějak zpomalený. Teď jsem prostě skákal a ono prd. A když už spadnu na ten bonus, tak ho stejně neseberu. Dobrý, žiju. Žil jsem. Tak jedu pomalu a stejně do toho to narvu do té zdi. Narvu to do druhé zdi. A narvu to do třetí zdi. A ještě čtvrtou bych prosil. Ano, děkuju. Teď jsem spokojený. Tak a konec. No. Teď jsem nedojel, myslím, ani tam, kam jsem byl předtím. A takhle by to nešlo. Musím tam dát ty, jak jsem to jel poprvý. Já už se ani nezapíšu. Takže tady si dáme první level. Tenhle já prostě přežiju. Kolik mám turb? 3 turba. Proč on jich měl 5? Protože asi vyhrál. Za to, že vyhraje, dostane ještě navíc turbo a ten chudák, kdo je poslední, ten má smůlu. Ten je jednak poslední, jednak nemá prachy a jednak nedostane turbo. Tak, no, jsem se ho tak vyděsil, až jsem se vysekal dobrovolně úplně bez něj. Teď se to nedaří. Ne, já nebudu nic říkat. Nestihnu doříct to, že se mi to daří a už je po mně. Moje taktika. Nebylo to přímo úplně do zdi, ale vypadalo to dost podobně. No a byl jsem těsně za ním. On má 3 zrychlení a teďka dostane 4. zaručeně. Takže tady jsem si dal kachny. A máme oba zrychlení. Ježišmarja, tím, že chci jet rychlejš, tak jsem pomalejší, no, protože najedu do kachny. Zabijte mě, když mi to zrovna jde. To už jsem viděl, že nevíde. No. Ježiš, já jsem použil turbo omylem, to jsem nechtěl, jsem se chtěl jenom narodit. No, jo, já to přežil. Myslel, že to byl můj trik. Tohle, ale... On to přejede klidně. Asi se přesto musí pomalu. Kachňák. No, skočím kachně na hlavu a zabije mě to.
vůbec není realistická hra tohleto. Co to mohl vyhrát, kdyby ta kachna tam takhle blbě nefungovala. Dobře, takže teď si dáme popeláře. Ty bych měl taky dojet, když se mi to podařilo i předtím. Moje taktika, dobrý. Sakra. Co to tady házejí za cihly, nebo co? To mě taky zabíjí, jo. Se nedá přece projet. Když se zabijím o něj i o cihlu, nebo cihly nezabijí. Naopak. To vypadá úplně divně, když nejdu po zadním. Já tam zase nedojedu, když se tady nemůžu prostě rozjet. No, když se nerozjedu, tak tam prostě nevyskočím. Když se rozjedu, tak spadnu. Cíla mě nezabíjí, je to dobrý. No, tohle nevím. Já jsem to vy? Vyjel? Já žiju? Zase jsem to řekl. Po zásluze potrestáno. Do cíle, jeď do cíle. Tři časy a zvládcem to ještě jsem dal turbo. No, já jsem to přežil. Bonus, dobrý. Nevím čemu, ale jedu. No, jsou jenom prachy, nebo body, no. Au. Ne, tam jsem chtěl jabkou. No, to, takhle mě to přehodí přes ten okraj. A to je moje konečná. Malu, a to je všechno, co si vem. Ale asi jsem toho sebral víc než poprvé. Level 2. Konečná, jinými slovy. Takže přeskakování jezírek. Tak skákej, proč neskákal se krát to mačkám jako blázen a ono nic. To žiju, zázračným způsobem se stalo, že jsem to nějak přeskákal, tohle jsem měl přejít pomalu. A některý ty kolize jsou divný. Nevím, proč mě to zabíjí. Tohle bych chápal, že mi spadne míč na hlavu. Cíl, tam byl cíl, kdybych byl trošku rychlejší. Ještě jsem použil turbo, ale už bylo pozdě. No, tak tady končím. Jsem mohl hodit turbo, nevím, to bych se asi vysekal stejně. Jestli to mám nějak takhle jako akčně zpomalovat. Moje taktika. Už známe. No, tady, já nevím, pomalu. Asi jsem jel moc dlouho po zadním kole, nebo jsem jel moc rychle na spáru, nebo já nevím. Nikdo nevysvětlí. Padesát, dělej, naroč se, přeskoč to, hoď turbo. Já to dojel. 18 času mi zbylo. Než jsem nevěděl, jestli turbo ještě mám. Teď už asi ne. Dostal jsem se dál. Ježíš, tady jsem byl, já jsem se nedostal dál. Tady mám ty háky. A tady něco, kde jsem nebyl, takže dáme nějaký skákání. Skočit do něčeho. Nebo na něco, Ježíš Maria. Do zdi, kdyby tam bylo, to by mi šlo. Jedno turbo mám. Pták? Jo, tam to byly háky. No, tak místo nich jsem... Hele, šnek, já to vidím dopředu. Místo nich jsem dali žába ještě ke všemu, tady otravuje. Místo háku? Už já jsem někde v nebi už. Kvůli šnekovi se vybourám. Mi uklouzlo kolo po něm, nebo co? Tak to už nestíhám. Tak, blbej, no. Tak, žába, šnek. Nepřátelé, tohleto. No, 180 už tam je. No, tak tam už zase nedojedu. Tady bych ještě hodil turbo. No, do každý díry prostě vleze. Neskočí, já to mačkám jak pako.
Tam prostě nesne to. To byl shooter, o tom se měl vyjet nahoru, jo, to je skokánek. Ne, zabije mě to. No, turbo nemám, no, samozřejmě, takže jsem v háji. Shooter zase, no. A on objede i toho ptáka blbýho. No, a já tady mám... Já jsem ho taky objel. Dobře, tak si nemůžu stěžovat, no. Ten ani nepočítal, že se může povíct, taková věc. Díra. Já jsem do ní nespat, ale narval jsem to do zdi. Co s tímhle, jako tady vlíst pozdě nahoru, nebo já nevím. Nic jiného nedělám, než mačkám skákání a ono ne. No jasně, jsme klasemi pneumatika o žábu. No, a teď mě to nezabilo, protože jsem moc neskočil. Tak na shooter můžu spadnout, když moc z vejšky neletím, ale když jsem moc rychlej, moc dobrý, tak mě to nezabije. A tam dojel. Jsem někde, kde jsem nebyl. Oh. Ptáci, no tak to určitě ne. Pomalý červ. Bacha na hlavu. Dáme si pomalýho červa. To budu já, ne? Moje přezdívka pomalý červ. Ne, já jsem nechtěl. Já věděl, že přesně tohle tam bude, proto už jsem brzdil nahoře a ono to nestačilo. Vidět. Hele, tam dole byl pomalej červ, já jsem ho viděl. To je ono. Asi. Tak jsem na něj musel hned vyzkoušet spadnout, jo? Z toho by to nešlo, já mám jedno turbo. No, použiju. Já jsem ho použil, jo? Já myslel, že se neaktivovalo, protože se vůbec nic nestalo. Jsem ho použil jen tak. Srandu. Já to vykličkoval, brzdím celou dobu. Ale když mám asi kolo nahoře, tak asi to nebrzdím, já nevím. No ještě, že tam nebyl cíl, protože jestli by teďka metr přede mnou byl cíl, tak to by bylo špatné. No, aspoň se podepíšu, ne? Teď jsem se musel překonat. Takový výkon. No proto, na čtvrtém místě. Podepíšu se s DSD. Tohle je hezký efekt. 4 do. 11 tisíc. A na prvním místě 40 tisíc. No a myslím, že to stačilo, protože tohle to... Nejvíc mi na tom vadí to, že to není... Že to rychle nereaguje na to skákání. Protože já když dopadnu z nějaký větší vejšky, ale to musím být asi víc rozjetej a větší vejška. A pak prostě můžu mačkat, jak chci, aby okamžitě hned skočil znova. A on nic, už tam jede, hotovo. A pak právě to někam narvu, nebo někam spadnu. A hotovo. Kdyby to normálně, ale někdy zase, když jedu nějak normálně, tak pořád můžu skákat přesně, jak dopadnu, hned můžu vyskočit. Přesně jak to tady ukazuje teď. Skočí, hned skočí znova. A to se mi prostě v určitých místech nedařilo. Někdy taky jo, ale to jsem měl asi pomalejš, nebo nevím. A chtěl jsem jet furt po zadním kole, protože to vypadalo tak jako, že je to bezpečnější. Ale zdálo se mi, že občas mě to tam zabije. Zkusím schválně. Když pojedu dlouho po zadním kole, já nebudu nic dělat. Skákat. Jestli to se mnou praští. No jo, začnu se klepat a spadnu. Přeskočím tohle to. Klepe se a spadne. Takže já musím furt skákat. Jo, a ono se to neresetuje. Já i když takhle budu skákat. Kdyby tady najedu, tak už se klepu, skáču furt. Jo, tak já když vyskočím, tak ono se to neresetne. No se to asi resetne, až když proto asi jsem padal, tak občas někdy úplně nesmyslně. Furt nabývá ten čas, kdy jedu po zadním. Teďka už jsem se klepal, tak teď už to musím položit. A teď můžu jet znova. Vlastně nějakou dobu po zadním. Teď už zase se klepe. Musím to položit. To je to ještě těžší, než jsem si myslel. Jsem se vysekal
Na půl to do té díry zajelo, na půl se vysekal. No, jsou tam divné věci. A hlavně vidím málo dopředu, před sebe. Takže já se nemůžu připravit na to, co tam bude. A hrozně blbě to brzdí. Ve vzduchu to samozřejmě nebrzdí. Nebo samozřejmě, abych třeba čekal, že tady ve vzduchu to brzdí bude, když je to takováhle arkádovka. Ale bohužel nebrzdí, takže jakmile se někam rozjedu a teď už vidím, že tam přichází nějaká překážka, tak to neubrzdím. No, zabrzdit jde taky, když jsem na zadním. Ale ne, když jsem ve vzduchu, já jsem to vyjel bez skákání. Ale když jsem ve vzduchu, tak prostě taky ani nezahnu, ani nezabrzdím. Tam nevyjedu, když jedu rychle, ale když pojedu pomalu, tak tohle to vyjedu. Počkat. Když dám kolo nahoru, tady to vyjedu, pustím, taková chvíle ještě održí nahoře a pak sjede dolů. No, takže jako to... To ani není ovládání, nebo je to ovládání. Či když dopadnu a nemůžu hnedka. Protože když já hodně dopadnu, tak on se jako odrazí ještě trošku a zase ještě malinko skočí. Takže já když potřebuji dopadnout a hned skočit hodně, tak on si tam ještě pomalinku doskákává a mezi tím já nemůžu skákat vůbec. To je to asi nejhorší na tom. Potom je teda škoda, že nemůžu jet pořád po zadním, protože ještě řešit tady, že mám pokládat to přední kolo. No, tak to je úplně peklo. No to vypadá, že když prostě jedu potom zadním, tak se načítá nějaký čas. A mám třeba, nevím, 5 sekund, to je možná moc až. A řekněme 5 sekund a potom spadnu. Potom se zaklepe a spadne. Pokud to nepoložím na to přední. No jenže během skákání se to nepočítá, nepřičítá ten čas. Ale ani se neresetuje, ten se resetuje jenom když položím to přední. Už je teda blbý. Vysekám se? Ne, dobře jde. Ani nemusím zvedat kolo. Tady se ale vyseká. Ale on se nevyseká. Aha. No tady už se vyseká, tohle už nevyjede. To bych musel vyskočit. No. No a potom... No to jsem jel moc rychle, takže se tam zabije. No. A když jede úplně nejpomalejš, tak vyjede tady ten stupínek. No a pak jsou tam nějaký ty překážky, které úplně nedávají smysl, jako jsou ty žáby a pták bych ještě pochopil, že mi vletí do helmy, ale když prostě spadnu motorkou zadním kolem na žábu, tak mě to přece nemůže, jako chápu, je to nějaká překážka, no tak kdyby tam dali něco jiného, tak to bude vlastně úplně to samé, jenom to bude vypadat jinak, takže jako jo, jenom je to divný trošku. Ty jiné překážky, které jsou tam mezi nimi ty mezírky, no. Tak vlastně doteď nevím, co mě tam zabilo. Možná si to dá normálně přejet a nic se nestane a zabilo mě to, že jsem to měl dlouho na zadním kole, to je taky možný. Protože to tam bylo takový divný, občas se to přejedalo, občas ne, takže spíš bych řekl, že to bylo něčím úplně jiným. Tím, že jsem to měl moc dlouho zvednutý. No, kdyby to šlo trošku víc... Líp ovládat to skákání bylo nějaký přívětivější, nebo kdybych viděl víc do dálky, ještě k tomu. Tak by to bylo lepší, no. Ale jinak si myslím, že tahle hra by se musela hrát strašně dlouho, aby se jednak člověk naučil všechny ty tratě, ještě jak je tam ten pavouk, jak si vybírám, který tratě chci. Tak ještě o to víc je tam vlastně těch tratí, který se mám naučit. I když si je nemusím vybírat, můžu jet pořád dokola ty stejné volby. A díky tomu si i vybrat teda lepší cestu, abych se dostal dál. No ale to všechno se naučit, jo, jak kde se rozjet, kde vyletí pták, jako kde neskákat, kde skákat. A to všechno mít v paměti a pak se člověk teprve může tady nějak relevantně dostat dál, protože jinak to jedu na náhodu, jo. Tady to nějak rozjedu, vyskočím, najednou, ježíš, potřebuji brzdit, jo, ve vzduchu to nebrzdí. Když dopadnu na zem, tak to už stejně neubrzdím, narvu to rozdí. No, takže řekl bych, že to... Na... Commodore 64, ta hra se jmenovala Kickstart a mělo to myslím víc dílů. Taky to bylo takhle pro dva nahoře dole a jednodušší grafika, ale tam mi to přišlo lepší, i když to vypadalo hůř.
Takže tohle bylo Stump Kids, jo. Ale houpačky. A červ. No, docela těžká hra bude. Trvalo by dlouho se jí naučit, aby se člověk někam dál dostal. Kdyby to nebylo to blbý brždění, nebo bylo tam ještě to skákání, tak by to bylo hratelnější. Jako myslím to skákání z velké rychlosti, rychle skočit znova nahoru. Takže já tady zapnu tohle, kameru mám dobrou. Kousek doprava. A půjdu losovat platformu na příště, ale nejdřív tady přičtu Scatmanovi 30, 70, Filipovi 30, takže 50, Viříďovi 30, takže 127, díky za podporu všem. Budu to teďka muset rozjet. Aby tady za chvíli, jako ono by to nevadilo, kdybyste tady měli za chvíli milion. To by vadilo, protože maximálně je tady 7000 her. Ale já ještě přidám časem. Takže jdu vylosovat platformu na příště. Tak co pak to bude příště? Tady jsem dělal nějaký efekt, to tady dřív nebylo, se mi zdá. A že by to bylo takhle do špičky. Nevím. Zdá se mi, že se tady dějou nějaký novoty, nebo jsem si toho jenom nevšiml. Asi jsem si toho nevšiml. Jsem si musel všimnout, tam musela být nějaká šipka. PC Engine. Takže něco z PC Engineu, to máme kde? Tady. A tady už je to docela čitelný, takže to znamená, že je tam málo her. Ale něco tady musí být jinak. Mně se zdá tohleto, tenhle ten střed nějaký trošku jiný, než to bývalo. Snad budu se podívat na nějaký starší video. Magical Chase. Nevím. Něco mi to říká, ale nevím. Ale jako skoro mi to nic neříká. Asi tak. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. K tomu si zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda PC Engine Magical Chase. Já už vím, co mi to připomínalo. Ten Chase. To mi připomínalo tu hru s autama. Něco jako Lotus na Amize nebo... Jak se jmenuje ta populární hra, sakra, teď nevím, jak se to jmenuje, vím, jak to vypadá. Ženská tam vždycky mává v kabrioletu. Jedu s tím autem, já řídím, ženská tam jede a mává občas. No, nespomenu si. Já jsem to nikdy moc nehrál totiž. Je to i na automaty. No, to je jedno. Tak takováhle nějaká hra je, že se tam pronásledujou, ježišavím, pronásledujou, ale to není tohle. To byla ale blbá hra. Jak jsem tam pronásledoval ty lupiče, myslím, já jsem byl Polda, pronásledoval jsem je. A bylo to strašný, strašně těžký. Ty nepřátelé do mě vždycky drkli, já jsem vlítnul z té silnice a pak už jsem je nedohnal nikdy. A ještě když jsem je dohnal, tak jsem je musel jako rozbourat. Takže to bylo šílený. Tak to mi připomnělo ten Chase, ale tady to bude něco jiného, protože něco magického, to vypadá nějaký sci-fi, ne, co je to druhý zase, fantasy. Nějaká fantasy hra, spíš jako nějaká plošinovka. A to mi zase nejde s tím pronásledováním. No. A mohla by to být nějaká letadlovka zajímavá. Protože na PC Engine jsou různé letadlovky. Dost. Tak uvidíme příště.